21. století vývoj meziplanetární přepravy odstartoval nebývalý nárůst lidské expanze. Lidští průzkumníci objevili nové planetární soustavy a podrobili si je. Cestovali stále dál a dál, vstříc neznámému. Co to? V roce 2057 Krogové, nejagresivnější sousedé lidí, neočekávaně a podle napadli Zemi. Jenž byla zcela nechráněná. Zemská koalice dala dohromady zběsilou obranu. Napnula všechny síly a Krogové byli těsně poraženi. Od té doby žili lidé se svými sousedy v klidu a míru. Tedy až do této chvíle. Oban nebeské lodě. Nový začátek. To tu snad seděla celou noc? Ty to nevíš? Včera měla narozeniny a její otec jí zase ani nezavolal. Ona má otce? Já myslel, že je sirotek. A co si jako myslí? Jestli jí doteď nezavolal, tak už ani nezavolá. Hej vy! To si myslíte, že jsem hluchá? No jasně, jen utíkejte, zmizte! Stejně mi jenom závidíte. Můj táta je totiž slavnej, nejlepší závodní manažer ze všech. A tak nemá čas mi zavolat. Není to jeho vina. Hele, Evo! Na recepci ti přišel nějaký balíček. No tak, Evo! Já! Co jsem vám říkala? Já to věděla! Dobrý, Nede. Mám tu balíček od mýho táty. Halo, vstávejte! Ano, je tady balíček, ale myslím, že není od tvého otce. Myslím, že je to ten díl, co jsi kdysi objednala. Ale nikomu neříkej, že jsem ti ho vydal. Víte, co, Nede? Kdybyste nebyl tak starý a ošklivej, tak bych vám dala pusu. Kdyby mi bylo tak o 50 let míň. Jdeš pozdě. Ahoj, krasavče. Dlouho jsme se neviděli.
Mám pro tebe malý dárek. Dnes bude velký den. Pro tebe a pro mě. Evo! Myslela jsem, že jste tu mašinu rozmontoval. Tak tady tak nestůjte, zastavte ji! A mám dostudováno. Ty jo. Tak tady to bude. Tati. Kam si myslíte, že jdete, mladá dámo? To je v pořádku. Já jsem dcera Donveje. To je dobrý for. A věřte mi, já už toho slyšel hodně, na tohle já nemám čas. Běžte si po svém, no tak honem utíkejte. Dcera Donveje. Ty tam! Co tu pohledáváš, mladíku? Já vám připadám jako kluk? Nevidíte, že jsem holka? No vážně. Pak máš tedy ještě méně důvodů tady bejt. Tohle není obchodák. Jsi v hangáru hvězdného závodního týmu a teď koukej vypadnout, než tě budu muset vyhodit. To je všechno velký omyl. Jmenuju se Eva a jsem tvoje dcera. Vy hlupáci, neříkal jsem vám, že tohle musí být zítra opravené? Bude Grand Prix. Promiňte, ale hlavní mechanik dneska nepřijde. To se teprve uvidí. Blázníte, bude Grand Prix. Znamená to pro vás vůbec něco? Vždyť jste měl den volna minulý rok. Dvojčata? A co já s tím? Neohromil byste mě ani osmerčatama. Potřebuju vás a myslím tím okamžitě. Nemám za vás žádnou náhradu a hlavní tahač nefunguje. Tolik křiku a pro nic za nic. No Každý tak přeci prostě ví, že dvojčata prototypy prodejte nikdy obědy. nefungují. A když už jste Stačí tak dát prodejte pryč i tenhle svou kousek ženu. plechu. Mě zajímá A jenom voilà. ten závod. Hej, zbláznila se děvenko? Funguje to, pane! Víte, co máte padáka? Kdo jsi? Co? No tedy, já vlastně... Já...